Dělení číslem 5, strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. 15 chlapců se rozdělilo do skupinek po 5. Kolik skupinek chlapci vytvořili? Zápis celkem 15 chlapců, takže 15. A já je tady jdu přepočítat. 1, 2, 3, 4, 5 jsou tady 3 řady po pěti, 3 x 5. 3x5 rovná se 15. Takže fajn, to je spočítáno. Chlapců ve skupině, čili do skupinek po 5. Tak, jdeme na to. Čili tady toho, tady toho, takhle. Tam jsou dva stejní, nevadí. Tak, jedna pětice. Teďka tvořím druhou pětici a teďka tvořím třetí pětici. Takže patnáct chlapců jsem dělil po pěti a vytvořil jsem jeden, dva, tři skupinky. Patnáct dělám pěti rovná se tři. Kolik skupinek chlapci vytvořili? Chlapci vytvořili tři skupinky. Chlapci, velké písmeno na začátku věty, Chla, chlap, chlap, cic, měkká souhláska, měkké i, chlapci vytvořili, jak pak se to píše tady, tvořili, vytvořili předponavy, v jmenovaných slovech s tvrdým i, vid. Vo, ř, měká souhláska, měkké i, vytvořili také měkké i, protože chlapci. Vytvořili tři skupinky. Tak, tamhle po poměrné i vidím. Skupinky, pínky, i není ve výjmenovaných slovech. Skupinky, tvrdá souhláska, tvrdé i. Skupinky. Na konci věty. Tečku. Tak, kolik skupiny chlapci vytvořili? Chlapci vytvořili tři skupinky. Zápis, znázornění, odpověď. Já si myslím, že to jde. Odpověď jsme si pro jistotu ještě jednou přečetli. To není nikdy na škodu. Tak fajn.